třikrát tři minuty podle pravidel MMA Contender za šedivý roh, 18 let, 168 cm, 68 kg na váze, zápasová zkušenost, 19 MMA amatérských startů, z toho 14 vítězných, pouze 5 porážek pod trenérem Tomášem Bolo za Wolf Pride Gym, Mario Brezovský! Vínový roh, 24 let, 177 cm, 68 kg na váze, 18 amatérských MMA startů, z toho 14 vítězství, pouze 4 porážky pod trenérem Pavlem Števkem za MMA Liberec, Josef Štumer! Mario Brezovský a Josef Štumer, to je další utkání na gala večeru I Am Fighter 3. Tvrdý louky, kterým otevřel Štumer celý tento zápas. S Pepou jsem se taky bavil právě před turnajem a ten mi řekl, že tohle to bude jeho taktika, rozkopat tu nohu, aby Mario nebyl tak rychlej a načte si ho a potom by to chtěl ukončit na zemi. Pepa si krásně kontroluje Mária, uklece, drží si ho tam. Další krásný calf kick na koleno. Zasky zatím nedokáže reagovat, kombinace mi ještě se netrefil. Další krásný kop na to stejné místo. Štumer tam šel přes tu zadní přímku, ale netrefil se. Brezovský byl velmi pozorný. Zatím velice zkušený výkon od Pepy, načítá si soupeře, nějakým způsobem se nevysiluje. Mario to bude mít hodně těžký. Štumer má nabít tu zadní. Round kick. 50 sekund, robím si od stěny, jdeme. Zase ta zadní, která prošla. To vlastně nekombinuje s žebem, ale jde rovnou. Určitě Pepa si je jistý teďka tou svojí psychickou převahou, tak tam může si dovolit pustit ty nejsilnější údery, který má. Mario Brezovský si tam trochu pomohl tím pletivem. Tak bylo to pár vteřin před koncem prvního kola, kdy ještě oficiálně kolo nebylo ukončeno. No a je konec. Další pauza. Josef Štumer tam krásně rozkopával tu přední nohu Mária Brezovského. A viděli jsme, že se i velmi pěkně načasoval ten takedown. Round
vždycky aktivnější od začátku druhého kola. Šumer zkouší furt okopávat tu Máriovou pravou nohu. Mário má taky neortodoxní dár, takže jí má vystrčenější právě pro ten zadní low kick. Velmi dobře trefil. Musím získal respekt, protože už to vypadalo, že opravdu přes ten low kick, jako kdyby se nevěřil do nějakých svých útoků. Určitě Pepa by měl zabojovat a vzít hru na zem. Mário Brezovský, který bude chtít vzít zápas na zem. Tady Mário je právě velice zkušený, že dokáže ze všeho nasadit armbar, o čem jsme se mohli už několikrát přesvědčit, takže tohle je pro Pepu docela nebezpečná pozice, ve které bych dlouho nezůstával. Tam zkouší oddělit to ruku. Ale já si myslím, že Pepa je si toho vědomý, protože i před zápasem jsem mu to říkal, že vlastně ať tam nezůstává, takže si myslím, že si to pohlídá a nějakým způsobem to ukontroluje. A i třeba získá kolo na svou stranu. Si krásně přišel do sajdu. Mario bohužel vrátil to zase do gardu. Dobré údery od Štumera v závěru. Jdeme na třetí část tohoto utkání. Pojď do postoje, pryč! Zase, podesti na postoj! A zvedáš, kde to přižene! Obcenou, Krytý je high kick. Mária by neměl zůstávat takhle u té klece, protože tam je lehký cíl právě pro Pepu. Měl by se víc pohybovat do stran a nedat mu takovýho prostoru. Zkušenost Josefa Štumera. Určitě je tam za mě cítit i ta silová převaha. Pepa si to pohlídá v sajdu a odsaď, když bude pracovat, tak možná zápas dovede takhle do vítězního konce. Zase v gardu, tak tady zase Josef si musí dát pozor na ty Máriovy armbary. Protože Mário to dokáže nasadit i 10 vteřin do konce. To je pravda. Tady máme dokonce minutu a něco. Právě tato pasáž může potenciálně rozhodnout o vítězi tohoto utkání. Pojď.
Pepa si toho je vědomý, je vidět, že se snaží přejít ten gard, aby nezůstal právě vystavený tomu nebezpečí toho armbaru nebo trianglu. To už je právě ta jeho zkušenost. To udělal krásně, odstavil nohy Brazovského a ještě chce dělat dobrý závěr. Aby nebylo pochyb o tom, kdo vyhraje tento zápas. Pravidla Contender vlastně nedovolují v postoji okopávat soupeře, proto bylo teďka zastaveno. A Mario si dostává znovu 5 minut na daní se dohromady. Bylo by už to 10 vteřin. No, zápas tam končí a půjdeme bodovat. Jak to vidíš ty ze svého pohledu? Osobně si myslím, že vítězství je na Pepově straně. Ještě než se dozvíme verdict, tak se tě zeptám, až ty se uzdravíš, tak co je pro tebe priorita jako první zápas? Priorita je pro mě právě zápasit s takovýhlema, jako je Pepa. Je to ne úplně můj kamarád, nechodím s ním na pivo, ale určitě bych chtěl zápasit s takovýhlema lidma, takže měl jsem zápasit s Máriem, možná by mě víc zajímalo v tuto chvíli Pepa. Samozřejmě je tam David Zoula ve frontě, Vilikao, který nějakým způsobem nežije nebo nechce zápasit. Takže uvidíme, co bude do budoucna, ale je tam hodně krásných zápasů a I'm Fighter třeba začne dělat i více večeru, takže se určitě uvidíme i v mý přítomnosti v kleci. No, vypadá to, že ta tvoje fronta se ti prodlužuje. Určitě no, jako jak mi říkají kluci, není turnaj, kde bych nikoho nevyzval. V tomto duelu vítězí jednomyslným rozhodnutím rozhodčích za Vínový roh a 3-0 na body Josef Štumer!